Přátelé, přeji vám všem krásný dobrý den. Vítejte u nového videa, které se tentokrát bude týkat tématu rodiny, bude se týkat tématu našich dětí a jejich onemocnění, jejich duševních onemocnění. A bude se určitě týkat i tématu, které se mě osobně hodně dotýká, protože mám pocit, že ta situace v České republice je poměrně alarmující, ale přitom. Se systémově zase tak úplně uh, nic neděje, a zároveň je možná docela dobré se uh, podívat na příčiny toho, uh, proč uh, vlastně dnešní děti uh, tolik trpí duševními onemocněními. Proč tomu tak je, uh, co je skutečnou příčinou a jestli je vůbec uh, správný uh, očekávat to řešení právě od toho systému. A jestli není záhodno, aby jsme se my jako rodičové trochu uh, na tu celou situaci pohlédli uh, jinou optikou, a každý z nás se zamyslel nad tím, jakým způsobem uh, působí na svoje dítě, jakou vytváří rodinu. Uh, já osobně si myslím, že česká a možná i celkově celosvětová společnost, a minimálně ta západní, a stojí na pokraji velké krize rodiny. A mám pocit, že se to tak jako postupně rozdrobuje, postupně oslabuje, a ten statut rodiny je bohužel stále slabší a stále méně funkční. Myslím si, že i právě tomu odpovídají ta čísla podle Národního monitoringu. A podle výzkumu, které se dělaly teďka za rok 2023, tak více než 60 dětí se necítí psychicky dobře. Z toho 40 dětí trpí střední až těžkou depresí a 50 dětí trpí úzkostmi. Máme tady velký. Počet dospívajících dívek, které trpí sebepoškozováním, které trpí nízkým sebevědomím. Já jsem se setkala i v mé praxi s dívkami, které už ve svých třeba 15 nebo 16 letech trpěly syndromem vyhoření. Když bych ho srovnala, a s jinými klienty, dospělými, tak to bylo vyhoření hodné manažera, který byl třeba 20-30 let ve velmi náročném biznesu. Takže celkově, když se na ty čísla podíváme, a podíváme se určitě i kolem sebe, ať jsou to spolužáci našich dětí, ať jsou to naši okolní přátelé a naše okolí, tak vidíme, že ta situace je úplně alarmující. Já mám pocit, že mladá generace Ať jsou to děti nebo dospívající, jakoby ztrácí nějakou pevnou půdu pod nohama a ztrácí nějakou kotvu právě v té rodině, což mě hodně děsí, protože podle mě rodina, rodiče, prarodiče a to blízký okolí je to nejdůležitější. Ten nejdůležitější aspekt, který my potřebujeme při našem dospívání a při našem dozrávání, protože je to něco, kam se máme vracet. Rodiče jsou tu od toho, aby nám odpovídali na naše otázky. Aby nám dali pocit bezpečí, a to jak ve formě toho fyzického a materiálního, tak ve formě právě toho psychického a emocionálního. Rodiče by měli být našimi důvěrníky, našimi průvodci. A mám pocit, že se to právě u téhle mladé generace neděje. A úplně si nedokážu představit, kam to pospěje. Bohužel, ta tendence řešení z hlediska systému, a teď snažím se samozřejmě v tom být neutrální, je taková, že dítě málo kdy je odveleno na nějakou kvalitní psychoterapii nebo spolupráci s nějakým odborníkem, který opravdu řeší jeho duši. To řešení je takové, že dítě dostane antidepresiva a to už ve věku, který je velice nízký. Což si myslím, že pokud se budeme bavit o nějaké dlouhodobé variantě, o dlouhodobém horizontu, tak nám z toho vyroste generace lidí, kteří budou zalékovaní, kteří budou odpojení sami od sebe, kteří nebudou umět řešit běžné problémy a bude to mít dalekosáhlý vliv nejenom na uh, další a další generace, protože zase i naše děti budou chtít mít děti, ale bude to mít vliv i na naší ekonomiku a celkově na naší uh, společnost. Já bych tohleto video věnovala příčinám toho, proč tomu tak je. Chtěla bych vás hned na začátek upozornit, že to jsou moje vlastní poznatky, jak z praxe, tak z mého běžného života. Hodnotím to z pozice nejenom odborníka a člověka, který s lidmi pracuje více než 18 let, ale hodnotím to i v současné době, i z pozice rodiče, který vychovává. Malé dítě a zároveň je i třetím rodičem pro 14-letého kluka. A vím moc dobře, co to znamená vytvářet rodinu a vytvářet v ní klima které je příjemné pro všechny členy té rodiny a toho uskupení. V každém případě jsou to moje názory, samozřejmě můžete mít na to jiný názor, je to pro mě možná nějaká inspirace pro vás, jaké změny třeba, byť i drobné, můžete v rodině udělat. A samozřejmě nás všechny rodiče chci nabárat k tomu, aby jsme se nad tímhle tématem začali víc pozastavovat sami za sebe. Uh, neočekávejme, že to za nás vyřeší systém, protože uh, to je podle mě nějaká druhotná záležitost. Uh, to, jak funguje školství, to, jak funguje zdravotní systém, uh, je určitě důležité. To já vůbec netvrdím. Na druhou stranu, uh, primární jednotkou pro dítě je vždycky rodina a jsme to my, rodiče. A tam to všechno začíná a tam to taky všechno končí. Je naprosto. Uh, Přirozené, že si občas rodič neví rady a může se jít někam uh, poradit. On sám může jít k psychologovi, ke koučovi, k mentorovi a uh, může se poradit s pedagogem uh, ve škole. Těch možností má více, ale zároveň uh, by bylo skvělé, aby jsme my rodiče všichni přijali odpovědnost za to, že jsme si uh, vyrobili naše děti, že jsme je přivedli na tenhle svět a máme být pro ně. Vědomými, a myslím si, že i z určitého úhlu i nějakými moudrými osobnostmi, které jim ukážou, jak třeba tady ten svět funguje, a měli by je možná i vybavit právě nějakou emoční, sociální inteligencí a měli by jim pomoci k tomu, aby ten život měli šťastný a spokojený. Takže to moje první poselství asi je. Uh, a určitě budu ráda i za vaše uh, komentáře uh, tady pod videem. A pojďme přejmout plnou zodpovědnost za to, uh, jaké naše děti jsou, jak se cítí, a co pro ně všechno můžeme dneska uh, udělat. A pojďme se podívat na ty uh, jednotlivé. Uh, příčiny, proč možná třeba se ty naše děti nemají úplně dobře a proč psychicky trpí. Já jsem se nad tím dlouhou dobu zamišlela, samozřejmě jsem velký pozorovatel, ať už u mých klientů, u posluchačů, lidí, se kterými se potkávám, sama i ve vlastní rodině velice dbám na to, aby jsme se spolu cítili dobře. A ten první důvod, který já ve společnosti hodně vnímám, je to, že a lidi uh, jsou hodně přehlcení a nemají kapacitu, a teď myslím dospěláky. Co to znamená? Řešíme ekonomickou situaci, řešili jsme covid, řešíme konflikt uh, válečný, uh, řešíme problémy v práci, řešíme sami sebe, řešíme svoje vlastní stíny a bubáky, uh, řešíme partnerský vztahy. Je toho dneska velký množství a my ten nervový systém sami o sobě velice zatěžkáváme. A sami se sebou máme spoustu problémů. A víte, jak to funguje? V momentě, kdy já sama se sebou mám hodně problémů, tak prostě nezbývá ta kapacita na to, abych plně vnímala svoje vlastní dítě. Což. Zní velice drsně a možná jako nepříjemně, ale bohužel to tak je. Prostě na něco kapacitu máme a potom už ta kapacita není. Máme tady spoustu žen, které jsou samoživitelky. Ženy, které i když možná manžela oficiálně na papíře mají, tak v domácnosti úplně nefunguje. Takže máme spoustu povinností, spoustu pracovních povinností, spoustu svých vlastních starostí, vlastních vnitřních řešení a najednou nám nezbývá kapacita na to, aby jsme vnímali naše děti, aby jsme si s nima víc povídali, aby jsme s nima trávili i víc času a aby ten čas byl doopravdy nějak jako kvalitně prožitý. To znamená, začíná to u nás a začíná to i na tom, že začneme my sami se sebou něco dělat a začneme tu naší kapacitu vyprazňovat. To znamená, že si my sami vyřešíme svůj vlastní život. A vlastně Jednodušší, v vozovkách řešení už ani nemůže existovat, protože to dítě vždycky bude zrcadlit a vždycky bude následovat nás samotný. Podle toho, jak my přistupujeme k nějakým životním situacím, tak úplně stejně se to naučí řešit naše vlastní dítě. Naše dítě se od nás získává spoustu naprogramování, spoustu různých návyků. Naše dítě nás úplně od narození pozoruje, a nevědomky, si to všechno do sebe nasává. A to potom v tom životě opakuje, a má tu tendenci vlastně ke všemu přistupovat úplně stejně, jako k tomu přistupujeme my sami. To znamená, že v momentě, kdy to změním já, a nemusí to být jenom u dítěte, které je malé, může to být i dospělejší dítě, i když mu je 8 let, 10 let a podle mě i když mu je 13, 15 let, tak v momentě, kdy já udělám sama nějakou svoji vlastní uh, interní vnitřní změnu, začnu na sobě pracovat a, a stanu se člověkem, který má mnohem větší kapacitu a jsem člověk, který je vyrovnanější, no tak ten moment se to zcela zákonitě změní i u mýho dítěte. A tak to prostě je. Takže začíná to u nás, potřebujeme trošku vyprázdnit tu naší kapacitu, naučit se pracovat sami ze sebou. O toho jsme tady samozřejmě i my, pokud byste potřebovali. Máme teďka jarní kurz sebekoučování v Dubnu, a máme spoustu online programů, jsme tady pro vás i ve formě individuálních konzultací a můžete na sobě začít pracovat. Všechny odkazy určitě budu dávat i pod video. Takže to je taková podle mě základní příčina. Prostě musíme sami na sobě jako rodiče a pracovat. To další, co si myslím, že je obrovský problém, je, že my sami žijeme v toxických stazích. Tím, že třeba jsme dlouhou dobu nepracovali sami na sobě, máme to vnitřní prostředí neúplně harmonický a vybalancovaný, tak jsme se do života přitáhli člověka, který nám hezky tady ty naše uh, životní témata uh, zrcadlí, a žijeme ve vztazích, uh, které jsou pro nás velice vyčerpávající a vysilující a jsou pro nás toxické. Um, když vemu konkrétní příklad, mohou to být vztahy, uh, kde se jedná o takový ten provozně technický vztah. Uh, nefungujeme s partnerem jako milenci, nefungujeme uh, partnersky, ale fungujeme jenom jako nějaký společníci, kteří zajišťují to, aby. Bylo na hypotéku, aby jsme zřídili během roku všechny důležité povinnosti, ale vlastně spolu vůbec nefungujeme. Dost často spolu lidi bývají už jenom proto, že prostě nemají finance na to, aby se rozvedli, aby rozdělili majetek. Takže si řeknou, že budou tak nějak na oko spolu žít, a budou nějak fungovat, dětem to neřeknou, že vlastně jsou tak nějak od sebe, protože navenek to vypadá všechno v pořádku. No a tady tím způsobem tu domácnost a tu rodinu vedou. Naše děti nejsou hloupé, a naše děti perfektně cítí, jaká atmosféra a jaké klima v té rodině je. A v momentě, kdy vy jako partneři nefungujete, tak to dítě to samozřejmě vycítí a neci, ne, ne, není schopno se s tím vyrovnat, aniž byste vy mu to vy vysvětlili. Takže pokud je doma ticho, je doma tlak a dusno tak to dítě se od vás přirozeně začne izolovat, začne se od vás vzdalovat a začne si vytvářet nějaký svůj vlastní svět, ve kterém je mu lépe než s vámi, protože s vámi je doma tlak a není mu příjemně. No a začne utíkat do virtuálního světa, na sociální sítě, k partě, která třeba bohužel může užívat drogy, utíká do Uh, světů, které se bohužel vás už netýkají, a nebo samozřejmě, a to bývá časté právě u těch dospívajících dívek, vás začne na to upozorňovat, že se necítí dobře, akorát to verbálně úplně neumí s vámi komunikovat. Tím pádem se začne třeba sebe poškozovat. Uh, takže to třeba bývá takový ten technický provozní vztah. Hodně vztahů je manipulativních, kdy jeden rodič manipuluje toho druhého, na to dítě taky samozřejmě nějakým způsobem reaguje. Mnoho vztahů je takzvaně obráceně polaritních, to znamená, že máma tam zastává tu roli toho táty, táta je slabý, nebo táta tam kolikrát vůbec nefiguruje, nefunguje. A to znamená, že dívka má vedle sebe matku, která je velice silná, která je dominantní, která je autoritativní. A opět ta matka jí předává vzor, který není úplně zdravý. Takže jsou to toxické vztahy, které vytváříme, ze kterých neodcházíme a myslíme si, že naše děti to necítí, že když budeme na oko vlastně jako dělat, že se nic neděje a že tak nějak s tátou prostě ho jako komunikujeme, ale není tam ta hřejivost, není tam ta láska, tak se domníváme, že uh, ty děti na to nepřijdou a to je absolutní uh, nesmysl. Každý z nás si nese nějaký vztahový naprogramování, každý z nás má nějaké svoje nastavení a pokud jste si ho neřešili během vašeho vztahu a pokud tam s partnerem narážíte a zrcadlíte si nějaká témata a neřešíte je, tak zcela automaticky to má vliv i na vaše děti a zároveň ty vaše děti to právě uh, vycítí, a zároveň si tady ty všechny vzorce z toho vašeho toxického vztahu přebírají do vlastního života. Takže sundejte si růžové brýle, přestaňte si namlouvat, že když uh, o tom nebudete mluvit a budete dělat, že nic, tak je to všechno v pořádku. Není to v pořádku. Pokud je vaše dítě nešťastné, pokud vaše dítě není spokojené, pokud uh, na něm vnímáte nějakou disbalanci, tak je to jenom následek toho, že uh, vy jste někde udělali chybu a že mu asi úplně nedáváte dobrý vzor. Vím, že to je drsný, vím, že to možná vám není vůbec příjemný, možná si o mě i dneska řeknete, uh, že tentokrát teda tady uh, plácám nějaký nesmysly. Je to váš názor na prostém pořádku, já vám předávám moje zkušenosti a nějaký můj vlastní uh, pohled na, na celou situaci. To další, to, co si myslím, že v rodinách uh, velice chybí, je běžná komunikace. Uh, uh, jeden uh, český psychiatr, teď si bohužel nespomenu na jméno, tak uh, v jednom rozhovoru řekl, že uh, my začínáme být autistický rodiny uh, v vozovkách. Co to znamená? Každý si jedeme to svý. Vaše děti přijdou ze školy uh, a jdou do svého pokoje a výjdou z něj večer, možná si vyčistí zuby, dají si něco k jídlu a jdou zase spát. Vy to dítě vlastně přes týden ani nevidíte, buď má nějaký koníčky, anebo se zaleze do svého světa. Každý máte svoji vlastní obrazovku. Dáte mu hned ráno iPad u snídaně, potom má svůj vlastní telefon, každý si koukáte na televizi ve vlastní ložnici, což je pro mě absolutně nepochopitelný, když má někdo v ložnici televizi a dítě už dvojnásob. A najednou spolu vůbec nekomunikujete. Komunikujete spolu jenom o těch povrchních běžných záležitostech, co se musí, co by se mělo ale najednou se přestáváte znát. Já jsem obrovským zastáncem rituálů společných rodinných, jako je třeba společná snídaně. Je jasný, že každý můžeme stávat trošku v jinou hodinu, protože každý máme jinak práci školu, pak jsou to večeře. Jednou denně by se každá rodina měla sejít u jednoho stolu a měli byste si povídat o tom, co se ten den dělo, jak se máte, jak se cítíte, co kdo zažil. A Tohle to byste si měli uh, všichni v těch rodinách zařídit. Jednou denně se všichni potkáte, všichni odložíte všechny obrazovky, všechny iPady, všechny telefony mimo stůl, někam do krabice a budete spolu minimálně půl hodiny hodinku trávit čas. Jestli budete jíst nebo nebudete jíst, to už je zcela na vás. Můžete si dát čaj, kafe, cokoliv, ale. Prosím vás, buďte spolu a travte spolu aspoň tady ten základní čas. Mějte svoje nějaký základní rodinný rituály, během kterých uh, budete v té komunikaci a budete se sami o sebe uh, nebo vzájemně se budete o sebe uh, zajímat. Uh, podle mě to udělá velkou parádu, pokud uh, tohle to zajistíte. Úplně stejně je to strávením času uh, mimo takový ten běžný týden. Jsou to uh, společné výlety, Jsou to, je to společně strávený čas i um, jenom jeden rodič s jedním dítětem, že si prostě táta se synem jednou za čas někam vyrazí na nějaký sport, uh, zahrát si tenis, uh, máma s dcerou sedou koupit nějaký věci a u toho si popovídají. A nikam si prostě spolu zajedou na víkend. Je, je to to, že spolu trávíte čas i mimo domov, máte společný dovolený, společný výlety, ale pozor, ty společné výlety a dovolený nejsou o tom, že nikam přijdete a každý si vezmete telefon, každý zase opět vplujete jenom do toho vlastního světa, ale je to o tom, že si povídáte a že někdy to může znamenat i to, že si tam třeba některé věci vyříkáte a že třeba ten čas nebude úplně jednoduchý, ale to je taky v pořádku. Uh, důležitý je přece ten zájem o to dítě, co cítí, proč se tak cítí a je to o nějaké komunikaci s ním a samozřejmě je to komunikace i mezi vámi a tím protějškem. Což narážím ještě na uh, jeden bod a to je uh, vlastně ta jednota toho páru a uvědomění se, že my tomu dáváme s tím partnerem uh, ten základ a uh, to si myslím, že je vlastně ta poslední věc, uh, nebo ta Jedna ta důležitá a jedna z posledních uh, takových bodů, kterou jsem vám chtěla říct. A to je to, že ty rodiny se nám velice často rozpadají. Máme uh, dneska uh, pořád velkou rozvodovost, nějakých, já uh, nevím, kolem 50%. A často bereme ty vztahy trochu konzumně. Řekneme si, no tak tady nám to nevyšlo, prostě já s dětma odejdu, děti budou mít střídavku. Uh, a hotovo. Uh, což... Uh, kdo máte střídavku, a já sama jsem vlastně třetím rodičem a vím, co to je střídavka, tak pro dítě je to obrovsky traumatizující záležitost, minimálně ze začátku, pokud je samo a než si na to navykne. Neustále mění prostředí, každá rodina má jinou energii. Každá rodina má jiný návyky a to, co je důležité, dítě přichází do kontaktu uh, s novým člověkem, protože často tam bývá nový člověk, nová partnerka, nový partner, a objevuje se tam právě ten statut toho třetího rodiče. Dříve se tomu říkala, že jo, macecha, nevlastní otec. Já to slovo úplně nemám ráda. A ten třetí rodič ve vztahu s těma dětma to třeba nemá úplně snadný, a děti s ním taky ne. Protože najednou si musí zvykat na novou vazbu, rodič má najednou nový vztah, ve kterém se zase chová trochu jinak, je tam nový prostředí. A v tomhle naše děti absolutně ztrácí bezpečnou půdu pod nohama. Ztrácí ukotvení, ztrácí. Tu základní jistotu, kterou od toho narození měli, tady byla máma, tady byl táta a nějak to tady fungovalo. Jasně, pokud to fungovalo extrémně špatně, pokud ta rodina byla nefunkční, rodič se trápil, byly tam nějaké toxické záležitosti v pořádku, pak je lepší prostě tu rodinu uh, rozbít a udělat maximum pro to, aby dítě bylo v bezpečném prostředí a aby se netrápilo. Ale musí to rodič tomu dítěti potom zajistit, pokud je tady ale nějaká nová rodina, která jako je nějak poslepovaná, ale to dítě se v ní necítí dobře, tak nemůžeme počítat s tím, že na tom bude psychicky v pohodě a že nebude trpět depresemi a nebude trpět úzkostmi. Takže statut rodiny může se stát, že ten statut rodiny bude o tom, že bude nová rodina, že ta původní nevydrží, ale pak musíte udělat maximum pro to, jak vy, tak váš nový protějšek, aby se vaše děti v tom cítili dobře. A na tohle to určitě chystám já nějaké separátní video. Chtěla bych o tom víc mluvit, jak si vlastně vytvořit harmonickou rodinu v momentě, kdy je tam třetí rodič a kdy ta rodina, to není ta původní, ale ta, ta nová, je to běh na dlouhou trať. A je tam spoustu, spoustu otazníků a spoustu, spoustu situací, které uh, musíte řešit a musíte si je sami v sobě ještě k tomu uh, vyřešit. Ty další důvody, proč se naše děti dneska necítí psychicky dobře, proč ty čísla jsou takhle alarmující, můžeme samozřejmě to svádět na sociální sítě, můžeme to svádět uh, na školský systém, na nedostatek odborníků. Tohle to je všechno uh, pravda. Na druhou stranu, pokud my jako rodina fungujeme, pokud spolu komunikujeme, pokud je tam láska, pokud mezi mnou a partnerem je harmonie, a pokud se o sebe zajímáme, máme na děti kapacitu, a tak to dítě všechny tyhle ty věci potom zvládá. A zvládá i to, že je na sociálních sítích, protože se s váma o těch věcech baví a vy mu dáváte nějaký svůj názor. A je schopný to dítě se potom vyrovnávat se situacema, který mu do toho života zcela přirozeně přichází a budou přicházet. Ale už je, řeknu, emocionálně a sociálně silnější, protože je od vás vybavené. Takže tohle byly moje nejčastější důvody. Byl to i nějaký můj naléhavější apel na to, pojďme jako rodiče se zamyslet nad tím, co můžeme udělat pro to, aby se naše děti měly psychicky lépe. Pojďme pracovat sami na sobě, aby jsme my sami byli vnitřně vyrovnaní jedinci s nějakou vnitřní integritou, pojďme pracovat na tom, aby jsme vytvářeli vědomí a ne úplně toxický, a naopak harmonický partnerství, aby jsme my našim dětem dali kotvu, dali jsme jim pocit bezpečí, dali jsme jim domov, ve kterém oni se uh, můžou uvolnit, ve kterém vám mohou sdělit svoje starosti a trápení a ve kterém oni se budou cítit milovaně, přijatě a bezpečně. A tak doufám, že jsem vám přinesla aspoň nějaké informace, které by vám třeba mohly pomoci. Moc by mě zajímal váš názor na tuhle situaci a připravuju pro vás další témata na tohle téma, protože je to pro mě téma velice citlivé a je mi velice líto, když slyším příběhy rodin, kdy děti už jsou na lécích od nízkého věku, kdy se ty rodiny rozpadají a ty děti se doopravdy necítí dobře, sebe poškozují se, jsou tam pokusy o sebevraždu a podobně. A je mi, to, je mi to obrovské líto, když se tady to děje a přeju si, aby se tady ta situace zlepšila. Takže uh, se těším na vaše komentáře, těším se na vaše názory a budu se na vás těšit u dalšího videa.